tentokrát další svěřenci z jednoho z pánů lídrů šumavské klasické ligy zvedení Zdenka Martana a jeho tým. Dolany, druhé místo, potlesk ještě jednou pro ně. No a teď už to je skoro chlapářské kategorie, ty nejlepší ročníků 2017 šumavské klasické ligy. Celkově se zúčastnili 6 soutěží, nazbírali 57 bodů, jejich nejlepší a opět skvělý čas byl 12,80 a není to nikdo jiný než svěřenci pana Pavla Klíbeše. Křísom, první místo! Jednoznačně musí zaznít tým Kvíňáci jako vítězná hymna. Aby šumavská klasická liga jela. A jelikož v letošním ročníku jela úplně skvěle, měl jsem možnost se na některých soutěžích pracovně zúčastnit, tak chlapům popřeju, nejenom chlapům, ale vám všem, abyste tu sezonu ročníku 2018 nakousili a rozjeli tím správným směrem, aby jsme se v některé části, možná tady našeho krásného okresu Prachatice, opět sešli při tom vyhlášení a aby jsme vyhodnotili a zhodnotili opravdu zase jenom ty nejlepší z nejlepších z vás. Mějte se moc hezky a za rok nashledanou.